Bogdan, ještě dnešní Bogdan. Ještě tu 96, pardon, ano. 96, stále tam je problém. Tak, dobře. U vjezdu stojí číslo 96, ať si jde přeparkovat. My jdeme tady. Jdeme pokračovat v startovní číslo 69, Tomáš Zeman, Patrik Urban, AMK Multi S Racing. Škoda 130 LR a soutěžní kategorie H6. Jenom jeden příznivec. My jsme tým! Ale vydá za 10, vydá za 10. Jo, jo, slyšete, dobře. Takový příznivci jsou třeba. Děkujem. Tak už se chystáte, co? No. A docela chaos teda. Jo, je to takový chaos, takový větší. Máš 2,5, máš 2, jakoby zastupíš, máš 2 atmosfér. Stříbro 69, Zeman Tomáš, Urban Patrik, Škoda 130 LR, Zeman Tomáš tým. Tak hostesky už nesou poháry, igelitky. Pro druhou posádku kategorie H3. A já už pomalu můžu prozradit, že na první pozici se umístila startovní posádka s číslem 67, Perník Jiří, Votava Lukáš. Opět Škoda 130 LR v čele kategorie H3. Celkový čas 39 minut. A přichází ředitel soutěže, spolu s hosteskami předávají věcné ceny posádkám. Samozřejmě gratulace.
kategorie H se nám pomalu chýlí ke konci, protože už zde máme pouze kategorii H2. Takže poza pro fotografii. Gratulace, potlesk.